Ztrácali věru. Obrátili jsme se na církev, které jsme už chodili 2 měsíce, která se za nás modlila, ale my jsme verili. Verili jsme a Boh ho uzdravil. Mal 3 roky, bratři a sestry. A jsme ho začali zase učit chodit, jíst. Tak to bylo zlé. A víte proč? Protože Bůh vložil lásku do mého srdce, tu bezpodmínečnou lásku, tu lásku agape, kdy já nemám problém jít a obejmout černošské dítě a vzít ho na ruce a políbit, protože to je dítě. Nemám problém jakékoliv rasy, protože Bůh je miluje. A kdo jsem já, Maruška, aby je nemilovala? Právě dneska je ten čas pro tebe. Když si říkáš, ale toto nemůže být pravda. Zkus to. Nikdo nechce od tebe za to nic. Zkus to. Jenom to zkus. Možná jsi slyšel už evangelium a odmítl jsi. A nereagoval jsi na to, že Bůh poslal člověka, který ti řekl o Ježíši. Prosím, přijď dopředu. Protože tento čas, už se nemusí odehrávat znovu. Už nemusí přijít ta chvíle, kdy ty budeš moct vykročit a toto dá do pořádku. Zkoušel jsem všecko, veškeré potěšení, hledal jsem to v alkoholu, hledal jsem to v drogách. 12 let, 13 let nebo 12 let uběhlo a stále jsem byl v tom. A stále jsem si myslel, že je to je moje jediná šance. Ale přišel jeden den, kdy jsem se dostal do té slepé ulice a nevěděl jsem, na co se mám spolehnout, nebo na koho se mám spolehnout. Jestli na člověka, nebo na sám sebe, nebo na svoji manželku, nebo na své děti, ale nic takového v mém životě nepřipadalo v úvahu ukázat někomu svoji slabost a někomu důvěřovat. A nebo někoho milovat. Protože nikdy od svého dětství jsem nepoznal skutečnou lásku. Já bych vám chtěl bych zachválit jednu chválu, kterou mám rád, když ji chválím, tedy když mám strach, když moje srdce je bolavé, když se bojím. Ku trónu přicházám a srdce vyhnevám, až k trónu chcem já přijít, pro tebou chcem tu stát. Ty jsi jediný, kterého mám tak rád. Pane, lubím tě, Pane, lubím tě. A u tebe